Bžum lidi, čau vy uvadlí kokůdci. Dneska jsem chtěl udělat prank na Basiho, jelikož jsem ho viděl, jak si líže kouličky, chtěl jsem ho přitom natočit a pak na něj udělat prank, jakože to dám na YouTube. Je tu se mnou můj teplej kamarád, který se nemůže ukázat, protože je neviditelný. Takže jdeme na to. Ale ještě než začnem, jdu se vysrat na tamhle ten hajzl, jinak se fakt už poseru. Přejím palce, jdu to zvládnout. Ňuf, ňuf, už jedeš zase srát? Jasně, že ne. To bude zase smrdět celý barák po sračkách. Radši si jdu někam zalíst, než to začne smrdět. Ty vole, viděl jsem, jak na chodbě blikalo světlo, asi už přestává fungovat kvůli tomu, že tady dost často seru. A vůbec nevím, kam zmizel Basi, zkusím ho najít. Takže jsem Basiho nenašel, takže prank se nevyvedl, sorry buzíci, ale našli jsme nějakou řídicí stanici. Čum ty vy slepí kreténí. Takhle to tady vypadá, vypadá to tady docela drsně. Vidím tady nějaký video, zkusím ho pustit. Kamo, tohle jsem přesně chtěl vidět, chtěl jsem si u toho vymastit mou žížalu.